Čau, dneska se jdeme jen tak juknout tady na ten podcast s názvem Čisté vajnos. Jenž patří Tadeáši Kuběnkovi a jeho matce. Jsem viděl trochu sestřih, se na to jdu juknout, protože ty vole už asi chápu, že proč on je jako takový, jaký je. Všechno to je o rodičích. No, jak to pustíme, uvidíme. Jo, ještě to nezačalo. To jsem si dochudal kabučo, ne? Píčo, už to začíná. Budeš říkat nějaký pozdrav. Pozdrav do kamery, až půjdeš. Píčo, jak je úplně vyčilený. Dětská máme, Charlotu ve studiu. Jsi s náma vytřela prdel. Ahoj Charlotko, zdravíme Charlotu. A vystříhni ten bachor. No to ti tam nas... Co to bylo? Aleka, on nikdy nic nevystříhne. Co to je, kdo to je? To zdi pro ní se ještě jednou, že tam bude jenom bachor. Tam ne... Taká indiánka, píčo. Nebude tvůj obličej. Tak ty jsi takový typický Afričan z přílep, byť. Asi jak, vole, jak exotický drink, vole. Asi Afričan z chomu toho, ty vole. Samá kraj, vole. Vole, černokcerová, vole, a to je, má exotický drink Babylonii. To bude bezvadné, to tam dej s tím samaky hlavně, no. Hi, divas, tady tadaš. Čau, mám víno, nalej víno, na zdraví. Vítáme vás. Ochlasti, vole. Vás u další epizody našeho nejlepšího podcastu, vej taničku. Já jsem ty předchozí epizody neviděl, no, předpokládám, že tato bude moje první i poslední a možná, že to ani nedokoukám. Díček má dneska dobrou náladu a myslím, že to bude zábavné. Děcka, my jste si právě dali bučo, čajo. Tak ještě, aby neměli dobrou náladu. Takže se máme dobře. No já jsem si určitě bučo nedala, to tady nechávám mladý. No ty jsi vzala bučo já jednou jsem si dala a pak jsi slyšela s tím katedrál třikrát za sebou. To už jsme probírali prostřenu a naštěstí to vystřihli. Já bych to jediné štěstí. Já bych to možná tady nevzpomínala, protože ty se prostřenu... No to... máš fajné tričko. Jo, bezvadné, to jsem si koupila motivační tady. Motivační. Citáta má. Zajímavý, kolik je tý ženský vůbec. Víš, jdi s tím, kdo tě má rád, fas. V prostřednu jsme měli takovou vtipnou epizodu. Tu prostřednu jsem taky neviděl, jo, ono to nějak řešili, ne, že on tam byl. Ale pozval si mámu, která to všechno vařila za něj, ne, nebo něco takovýho. Víš, a oni to tak sestříhali, že vlastně v tom prostřednu nic moc z toho vtipného nezbylo. No tak protože jsme se tam hádali třeba 3 hodiny, tak jako ještě bylo. Protože je s váma nuda! Tam bylo. Děcka, nezačne dnešní epizoda, zamlujte určitě odběr na naše Hero Hero, víno, tráva, špakuláda, nebo vám moje maminka nakope kaďák. Tvoje maminka, no, na, přesně... Na řekni, kope. Řekni, co jsi nám řekla, že všichni koukají, ale zadarmo, co? No já teda to úplně nesmím. Píčo, to už hastlí, vole, už to už z toho chce rejžovat, vole, ať myslíš, že to dělá, vole. Sleduju, jo, ty odběry, ale tady ta díček říká... Jo, jasně, nesleduju, vole, a přesně to má úplně spočítaný, zarámovaný, vole. Že... Já? Ty jsi řekla, ty jsi svojich, říkal, že... svojich úst vyšlo, že všichni by koukali je zadarmo. No to je pravda, protože ty jsi říkal, že na YouTube... Že takovou sračku bych nezaplatil, ty vole. Ten jeden díl má třeba 50 000 hlednutí, to je sice krásné, my vám za to moc děkujeme, ale jako ona tady ta strana něco stojí, jo. Já vám do toho nechci. Jako co? Vaše bučo a vaše víno, nebo co? Ty úplně kecat, ale tady ta krabička stala asi 11 000 korun a je to těžké, no. Dejte nám odběr na Hero Hero, protože na ty díly máte celé. Na YouTube máte třeba 40 minut a na tom Hero Hero hodinu, takže 20 minut povídání Leňovky. Za to těch 7 euro stojí, to je jeden bapajs. Píčo, za to fakt stojí 7 euro, abych poslouchal tady nějakou pubertě zapomenutou, vole. A nebo třeba hodně kilo mrkve. Ne. To bylo z toho slabšího soudku. To asi nedokoukám, ty vole. Už mě to začíná srát. Leňulko, jak se máš? Co jsi dělala posledních 15 dní? Mám se výborně, 14... jsi dělal z nich 15 let. Ležím doma stále s tou prapodivnou chřipkou. Má lékařka říkala, že teď to je jako na dlouho. Ale můžeš pít víno, říkala. To neříkala o tom nic, o vínu neříkala nic. Neříkala, že ho nemůže mít, takže nalejvej, vole. To léčí, ne? V jisté míře. To říká naše babička, ta jež jméno nesmím vyslovit, tak vždycky říká, že si dá 3 litry vína, že to léčí. No, 3 litry. Čo, 3 litry vína tě vyléčí asi, no. Nevím, ale tak já jsem měla víno zatím jenom tady u tebe, takže nic, takže ležím doma. Koukám se na Netflix. Koukni se na tu Griseldu, viděla jsi to? No, myslím, že všichni mi to chválí, už si to pustím. Chtěla... Na tom Netflix nic není poslední dobou, asi zruším předplatný, ty vole.
jsem se to pustit s Michalem, nestihla jsem to, protože včera byla má oblíbená reality show Výměna manželek. Já vím, že to je bahno, je no, to dno, říkali, je to hnus, je to jak Lighthouse. Ježíš, tak se neobhajuju, prostě se ti to líbí, vole. Jsem to v životě třeba neviděl. Těší to. Hele, jako zlo super. No, jsem prostě na... říkal, že já jsem jak Výměna manželek. Že ty jsi jak Výměna manželek? Že nám je koukají ti lidi, aby se zasmáli, jak oni jsou lepší než já. No, a to mě třeba nenapadlo, když děcka, jsem... Děcka, děcka. Já si asi pustím Stevie Jana, když mám ještě čas. No. Děcka, mám takovou zajímavou vtipnou informaci. Napsala mi holka z Brna, s kterou jsem jezdil na tábor H+, s kterou Denisa chodila na školu. Out of nowhere, já jsem si s ní psal naposledy v 2019. Ahoj, tadi. Vím, že je to hodně random, ale s kamarádkou jsme zjistili komplet celou identitu Stevie Jana. Jméno, bydliště... No tak to už jako by někde lítalo, ne? Nějaký fotky nebo něco. Jako co? Auto, SPZ, ičo a tedy. Už jsme ohledně toho psali i Denči, ale nevím, jestli to s tebou probírala. A víme, jakou nenávist k němu cítíte. A myslíme si, že zrovna pro vás dva je tato největší příležitost ho odhalit. Tak jsme se chtěli... A jakou furt nenávist, tak je to přirozený nějaký vole, konflikt na netu, abys vůbec někoho zajímal, no jako zas... Zase to potřebuje nějaký drama, vole. Zeptat, jestli byste to za určitý obnos chtěli odkoupit? Takže ty... Pičo, jako proč? Pak mu budeš stát před barákem nebo co? Než tě podržce nebo já nevím, vole. Jako proč nebo co? Týpka, kterou jsem neviděl od mých 15, když jsem spolu zpívali H plus HNA, vole. A tohle to už asi úplně legální není, ne? Když jakoby fakt nikde vidět nejseš, nikde fotky svoje nemáš nebo něco. A někdo by tě jako zveřejnil. To není jak já s tím Lubošem, ne? Který ty fotky měl normálně na tom svém kroužku a na Facebooku a všude. Veřejný. A i tak na mě chtěl podávat žalobu. Tady to možná by i vadilo, no. Ale na háčku mi napsala po 5 letech, jestli nechci od ní odkoupit informace. Jako... Tak vidíš, že máš prachy, furt se kasáš, vole, tak si zaplať, no. Ty tak jako myslíš, že to informace má cenu? Poslouchej, počkej, to pokračuje. S tím, že vy na YouTube a Hero Hero můžete vidět z toho mnohem víc, že jo? Samozřejmě my jsme to chtěli v anonymitě, aby nikde nefigurovali naše jména. Jsme schopni i k ní přijet do Prahy a normálně se tomu bavit, co na to říkáš? Takže týpka, prostě stolku někde Sibiřana a chce teďka mě, ale víš co, ona neže, tyjo, chci být dobrá a zjistit to, ne já ti to prodám. A chci to ještě, a ještě nechci být to píšu, že já to zjistila, tak to bude anonymní. No, jako co se týká našeho kamaráda Sibiřana, já toho, to dítě vůbec neznám, já jsem vlastně... Píčo, to dítě, vole, to dítě je starší než, vole, tvoje dítě, ty vole, mám úplně zamrdanou konektor, vole, mobilu. S ním viděla asi 20 sekund. Tam zrovna mluvil o tom klukovi. Jo, viděla 20 sekund a teď ho bude 20 minut rozebírat. Jak potom byla ta super bezva akce Stop Tadeáš, tak já jsem viděla asi 20 sekund o tom, kdy tam mluvil o tom klukovi. Já vlastně proti tomu chlapci nic nemám, protože já ho neznám, já ho nesleduju. Takže já vlastně nevím, co on o vás říká, že jo? Ty třeba on je strašný, on je hlavně hrozně jako antiženy, on strašně furt nadává na všechny ženský a že jsou o tomhle kurky a šlapky. No, takže já o něm nic řek... No, což reálně jako... Co si budem, že jo? No, prostě je to pravda, no. Jako nevím, jo. Je fakt jako jediné, co mě úplně vysírá, že má na hlavě tu bramboru, nebo tu kuklu, nebo co to je ponožku, vole, já nevím, co to má, prostě kde to vzal. Já vůbec jako nechápu, v jaké zvrácené hlavě se zrodí ten nápad, že si dám na hlavu punčocháče. Píčo, asi kvůli tomu, že nechceš být obtěžovaný na ulici, nebo něco, že jo, nebo já nevím, vole. No asi jenom kvůli tomu, že jo, chceš mít taky nějaký třeba soukromí, jako stejně se to časem provalí, jako vždycky všechno, že jo, ale čím díl to udržíš, jako já to chápu, že jo. Si vím, že já, když jsem jako v největším hypeu něco dělal na TikToku, tak taky mě potkalo pár lidí normálně na ulici, vole, říkali, to jsi ty, že jo, tohleto, a to tam jsem neměl žádný čísla, ty píčo. Teď si vem von, vole, to by mu nedali lidi pokoj. A půjdu jako natáčet videa, aby mě ty lidi jako nepoznali. To prostě jako nechápu. Tak jako dobře, možná jsem blbá jak vagon hoven a sedu si do huby, ale prostě tohle jsem já se za to nestydím. A on tam mele vagony hoven a má na hlavě punčocháče.
Tak jako, upřímně, který člověk při smyslech tomu bude věřit. Já jsem zjistila, že 99% idiotů, kteří buď píšou nějaké komentáře na nás, na mě, na tebe, prostě na Denisu, tak 99% jsou to chlapy. A je to prostě důvěryhodná žena, nemá na sobě na hlavě bramboru, má tričko s nápisem chlastám, vole, a ač má chřipku antibiotika, tak tady do sebe lili litr vína. Kteří na těch sociálních sítích nikdy nemají vyfocenou hlavu, ale mají tam břicho. Pro boha, vysvětlete mi někdo, proč mají všichni idioti na profilových fotkách na sociálních sítích břicha. Proč? Co to mele, ty píčo, to je sociální síť, to jsou nějaký amatéři, ne, vole. Jsem v životě neviděl, že by měl někdo v profilovce vyfocený břicho, ty vole. Si fotí břicho, ty to chápeš? Viděli jste to někdy někde, nebo co? Vždycky. Vždycky hledá na nějakých píčo amatérech, vole, nebo... Vždycky je to profil. Nebo kde to je ta ženská přihlášená. On tam samozřejmě nemá jméno, to je nějaký gangsta. Má nějaký plesnivý zub, ne? Nebo... Oj, 007, nebo kickboxer z Horní Dolní, nebo I love kickbox, nebo nějaká prostě debilita. Nikdy tam nemá hlavu, vždycky tam má všude břicho, všude jsou břicha. Pak tam má nějaký záběr, jakože má Nike, wow. Pak tam je nějaký záběr jako na boxovací pytel, wow. Ale nikdy tam nemá hlavu. A zrovna tady... Tak to jsem, s tím jsem se v životě nesetkal teda. Spíš naopak, že holky tam mají vždycky jenom hlavu, protože jsou tlustý jak prasata, tak tam má jenom tu hlavu, abys to neviděl. Ten blb, tak si představuju teda někoho, kdo se dívá na Sibířana. Má jako nějakou potřebu mě něco psát. Proč? Proč? Vysvětlete mi někdo ty břicho. No co proč, tady veřejně vystupuješ, mleš tady kvanta hoven, jak říkáš, vole, ty vole. Tak, mě by to velice zajímalo. Máš k tomu něco? No protože nechtějí ukázat svůj ksicht, že jo, protože se stydějí a nechtějí, že jo, dávat ven svoji jako identitu, protože víš, že tam jsou hovna. No já si myslím, že to břicho je reálně to jediné, co ten člověk má. To je prostě, on má v hlavě na stranu, tak si udělá pekáč buchej na břiše prostě. Ne, asi to by přece dokázal každej. Oni jsou prostě idioti. To je jak... Tam sedí, vole, vypásla na gauči z hlavy v ruce. Oni jsou prostě idioti, vole. Pekáče buchet, vole. Posloucháš mě? Ano, akorát vám, že jsme vyšli lístky na valenické Sugar Bombex 24. února dětská, že už je všichni. Sejdeme se na Sugar Bombex, vole. Tak. Jo, bude to bezva. Bude to odpal. Bude tam Léňa. Filma. Sibiřánovi smrdí prdýlka, bo si nemije. Mega. Jak to víš? Tak vypadá. Tak vypadá. Jakože si... Ne, ale chápeš to, že týpka mi prostě napíše tohle a napíše mi. Takže my vám to prodáme. Ale chceme to tam. Tak to kup ty vyfetlej demente, vole, nebo já nevím, vole. Prostě ty chápeš to? Ty vole, já se tady musím trochu krotit, nebo zase dostanu Shadowban, vole! Až do toho videa, co tady Jirko schcal na postel, tak to docela šlo, vole, od té doby, vole, zhlédnutí úplně na hovno. No, dobře, a reálně... ti ozve týpka, že ahoj, podávám no, dobře, a reálně, i když ti budeš vědět jeho jméno, adresu, SPZ-ku... No tak jako na co ti to bude, nebo co s tím jako uděláš? K čemu ti to bude? K hovnu. No konečně s ním něčím taky souhlasím, no k hovnu, že jo? No a hlavně, proč jako... to... No ale proč bych za to platil, bo jaký krávě z háčka, víš co? Stačí, no. Dám nějakého soukromého detektiva. A ty jako, na co ti to bude ta informace? No k hovnu, ale vole, kdybych to chtěl, to udělám, vole, po svým, a ne, vole. Že budu... To jedině, že by to vzal a fakt to někde zveřejnil. Tohle je on, tohle je jeho obličej, tohle je včera vyfocený, jak jde do krámu a že to je zase úplně asi trestný, že? Ale posílá 20 000 nějaký krávě z háčka. Takže prosím tě, probrali jsme Sibiřana, to je jistě hezký chlapec, já mu věřím, že je hezký. Chceš ho vidět, máme jeho fotku. Nechci ho vidět, protože prostě někdy je lepší ty věci úplně nevědět. Podíváme se na tu jeho fotku. No tohle to je údajně prostě Sibiřan. A což jako vidíš podle těch očí, tak on to, i ty pusty, on to fakt on je, no. Tak to se jakoby nedivím, no, že si dal tu kuklu, ty píčo. Ale díky té slávě asi nějaký holky by to překously, ale to je masakr, vole. Třeba jak šukají vaši rodiče. Ježišmarja, co jste si to dali dneska za tu trávu, to se vám moc, nepovedla. Ale ne, tebe jsem neslyšel, ale k***e, jo vole. A Ježišmarja, kde jsme se dostali od Sibiřana? Nevím, já mě to taká prostě svýšlo v hlavě. No, ono jako globálně si myslím, že největší problém je v tom, že ty děti
mají o životě těch rodičů velmi naivní a zkreslené představy. No tak prostě protože jsi malé nevinné děťátko, ne, vole, malé nevinné děťátko, i když ti je 12, 13, 14, 15, 16, tak prostě ty děcka si myslí, že mají nějaký svůj svět a že ti rodiče vlastně žádný svět nemají. Že ti rodiče chodí jenom do práce a domů a jejím světem je to děcko. No hele, reálně de facto to tak většinou je. Ne. Jsou všichni omezený, vole. Tak to má být. Ne, není mým světem, moje děcko. To děcko je tvým světem první 2-3 roky a pak no, už jako to není. No ale to má být, ale. Tak to zase s ní jakoby souhlasím. Že já i kdybych, nedej bože, měl děcko, tak ne, že bych na něj sral, ale přece jenom furt jsem tady já na prvním místě, že jo. A ne nějaký děcko, víš co. Ty a tvůj třeba vztah, že jo, děcko má být jenom jako nějaký plus, ale ne, že se pak všechno točí jenom kolem děcka, ty. Jakože nebudu šukat, no nebudu chlastat, nebudu nic dělat, no jenom si... budu sedět doma, modlit se, čekat až přijde ze školy. No to si... Takže teď už víme, co je to za matku a podívejte, to vychovala. Ježiš, šukaj jak je chceš, to moje ale, to ne, ale to, že můj vole... život nemá žádnou cenu, když dítě není doma. O bože, ať už si děti přijdou. Ježiš, to jsem ti neřekl, ježiš, to si takhle cítíš strašně super, protože ti furt všichni vyčítají něco, že jsi nějak na hovno matka. Třeba babka. Nebo dědek, že chodíš do práce, tak ale já ti nikdo nevyčítal. Já ti jenom říkám, že vole to, že vole, ano, jasně, že máš mít svůj život, ale furt se musíš zajímat o ty své děti. Ale ty teď platíš čapka s lůžkama. Já mluvím o tom, že ty, hele, rodiče jsou taky lidi. Ano. To, že jsem rodič, neznamená, že nejsem člověk. Ano, bohužel jsi. Jakože ve chvíli, kdy se ze mě... Ne, jsi, a potom, tady ale, ti, to božské ale ty děti dítě. To postupem časou pochopí, jako já taky tak chápu, že prostě nějaký věci si dělala, bo jsi byla, vole, mladá a nevinná, neskušená, nevěděla si any better, ale tak jako ten moment, když tomu dítě je 4, tak on si myslí, že ten rodič má být ten, co to má vědět, ale tak chápeš. Tak... A já nemluvím, když ti jsou 4, ale pak, když ti je, vole, 15, 16, 17, 18, tak ty si myslíš, že ty rodiče jako dělají co? Upřímně, všichni rodiče mají milence a milenky, všichni. Všichni, jestli vám matka s otcem říkají, že nemají, lžou. Píčo, co to je, ty vole. Tak tady vidíte, co jakoby bylo za matku, jo, která šukala, kudy chodila. Prostě všichni mají milence, všichni mají milenky a tak to prostě je. A jestli si myslíte, že ona jede do Teska na 4 hodiny, vám vybírá nejlepší mrkev a brambory, nejede, keca. Ty píčo, co to je. Takže jakoby podle sebe soudím tebe, jo, takže ona řekla, že jede do Teska a jela někam vyšukávat, jo. Ty vole, to je masakr. Jako louky je to pravda, ale ty jsi vždycky z těch milenců pak udělala manžela, takže... A z některých ne. Jo, protože jich měla 3 prdele, z některých ne. Některý si vzala, ale s ostatníma furt jenom šukala. To bys si tě tatínku měl ještě víc. Já... Ty píčo, ještě tam s tím machruje, ty jo. Jako ty si myslíš zase, že já jsem úplně debilní, ale já si pamatuju tvoje hádky s Davidem na Vánoce 2018. Já ti ukážu zprávy, jakoby. 2018? Když tam byli Špálovi a Frightovi. A to si nepamatuju ani já. No každopádně, tak to ale nemůžu, tohle ne každý má milenca a milenky, ale tak of course, většina lidí má manželství, tak mají milenca a milenky. Tak ať se rozvedou a jdou do prdele. Mají, ty, co mají šťastné manželství, mají právě ty milence a milenky, proto... Píčo, co to je za sračku, kdyby byli šťastní a fakt se měli rádi, tak asi nevím, ne? Nevím, ty vole. Jako, ať si každý dělá, co chce, ale... Je to přijde zvláštní. Mají šťastné manželství, protože mají maslo na hlavě. No. Nevíš tomu, že existuje no, něco... Takhle, nevíš tomu, že existuje něco jako šťastné manželství? Tím chci, Ježiši, přesně takové věci říkat, to, že... Tak tomu taky třeba nevěřím, no. Ty se nic jinšího nepoznala. Neznamená, že jiné věci nebudou vadit. Neříkám, že většina. Počkej, a ty myslíš, že já mluvím o sobě? Ano, já mluvím o ne, já vím, ano, já vím, že tvoji kamarádi jsou crazy chlapi, co se sedou a nechají děcka vole doma 3 dny, ty si ne. Ale víš co, jakože ano, já taky kolem se mám crazy nechutný lidi, ale to, že takový lidi jsou, neznamená, že může ubít i... Že tvoji kamarádi jsou chlapi, co se sjedou a nechají 3 dny děcka někde u random lidí. Lidi, co takhle nežijou, a to, že většina lidí takhle jsou, takový jsou, neznamená, že takový jsou všichni, takže říkají, že všichni mají milenky. Tobě je 20. Ty vypadáš nějak jiným tím. Ty vole, jemu je furt jenom 20, jo, jemu je 20 už 3 roky snad, ne? Ty máš tak azijský, máš ty oči takový jako...
A pak se divte, že rodiče mají milence a milenky a sedí radši v hospodě, protože toto... Já ti něco řeknu. Tichá voda břehy mele a pes to štěká nekouše. Takže jestli ty si o někom myslíš, že tahle toho milence nemá, tak máš 4. Ne, já, ano, já opak. vím. Jako je to možný, no. To nepoznáš, no. Kolikrát taky jsem se divil, no. Že to tak je, bohužel. Však já jsem tady expozl, vole, největší aféru rok 2022 posadí jeho Bibi a tam jsem byl já členem a to byla Veronika Bias, jo. Takže já vím, že lidi se podvádějí a že to funguje. Ale myslím si, že ne všichni tak mluví, ne, že nemyslím si, že všichni vztahy, vole. Ve 20 je to jinak než 50. Ty pak s tím člověkem si tak dlouhou cestu, že vlastně už ti to je ve finále jako jedno. Že vlastně... No to právě by jedno být nemělo, ne? Nebo já nevím, no. Nevím. S nikým jsem někdo nebyl, takže nevím. Mě vyhníjete a je ti vlastně jedno, co ten druhý dělá. No. Já si úplně zevnitř vyhníješ, ty vole, jak mango, vole. No tak já doufám, že jak jo, to jsem si říkala taky. Tak to si každý ve 20 myslí, hele, vezmu si ho a bude to všechno úplně super, bude to bez vás sluncem zalité. A nic není v životě sluncem zalité. Hej, já mu tady říkám úplně jako životní moudra, chápeš? To jsou já nevím, jak si říkáš, že jako, ne, tak vole, ne všichni lidi jsou jak ty, jsi vole taková pesimistická realistka, vole, celý život, všechno. No protože už to zažila asi, no. Nic teda dobrýho, jak tak koukám. Vidíš strašně real a strašně, vole, špatně. Já jsem pesimistická a realistka. A já jsem naivní blbec, já všechno zase vidím moc, vole, optimistický a pak jsem zklamanej. Ale vole... Já jsem byla naivní blbec, já ti řeknu dokdy, do roku 2018. Do roku 2018. A pak co se stalo? Do roku... Tam bylo 2019. Ale do roku 2018 jsem byla jaký jako úplně naivní blbec. No já ano, jsem to víš taky to? Moc nechápala. Mě život s Davidem ukázal strašně to, co já nikdy nechci být. Já jsem si vždycky říkal takhle, já v životě nechci dopadl, jak on. 40 let nic nedokázal. On nebyl dobrý otec, nebyl dobrý manžel. Tak kolikrát jsme se kvůli tomu hádali, jenomže ono to je strašně těžké. Já jsem na začátku úplně jsem mu řekl, že ty kurde, mi to úplně uprdele, že se rozvádíte, ale ty tady děláš teďka přes sebe debila před svojí dcerou. Mně to je úplně uprdele. Máš tady zapotřebí řvát, že se rozvádíte, že její matka je kurva. Mátil, ty to zacházejí do úplně nějakých intimností na Hero Hero. No nic, oni pak ještě budou pokračovat, ale já už na to nemám. Vyjádřete se k tomu. Jestli byste si přáli takovouhle matku, nebo jestli vám to přijde normální. Já jdu do prdele, kolik to má, vole, už to má 20 minut, na to nikdo nebude koukat, že jo. Jestli to nějaký magor dokoukal až sem, tak tam dej aspoň like a napiš něco do komentů, vole. Napiš, na co mám natočit příště. Čau.